té diskrétní cukrárně na rohu jsou, ohoho. Své důvěrné přátele tam denně zvou, ohoho. A právě když ostatní láká jen sport, tak od pana Sachra si dávají dort. A třešně, banány, stříbrné lžíce, ale šlehačky více. Ale šlehačky více. Pak prebentí trošku a za chvilku zas, ohoho. Si poručí do boš a též ananas, ohoho. Oh yeah. A vaječné věnečky, linecký řez, jak bylo to včera, tak je to i dnes. A Milada, Eva a Lída a Žíce chtějí šlehačky více. Jak dopad ten příběh, kdo by mi řekl, ohoho. Oh yeah. To poznal už pohádce Bumbrlíček, ohoho. Oh yeah. Že šlehačka marcipán a příliš dortů, vždy neblahé vlivy pak má na aortu. Proč Milada, Eva a Lída a Lžíce chtěli šlehačky více? Chtěli šlehačky více. Co pán budá? Chtěli šlehačky více. To taky vzal. Chtěli šlehačky více. Buď si jak buď, měli moc velkou chuť. Chtěli šlehačky více.